Teď proběhne rozhovor s paní učitelkou Svobodovou. Tak, jak probíhá příprava na Hejtmanův pohár? Úžasný, děti jsou úplně nadšený, snaží se, aby měli co nejlepší výkony, snaží se mezi sebou soupeřit. Super. Běžíte také soutěžní dráhu? Určitě a budu se snažit porazit všechny děti. Spolupracuje se s váma s dětmi dobře? Úplně jsem nadšená, jak jsou oni nadšený a chtějí mít lepší čas než já. Jaký máte názor na Hejtmanův pohár? Myslím si, že to je moc dobrý, že děti musí sportovat, takže aspoň se snaží překonávat a vlastně i ty děti, které nemají úplně vlohy k tomu cvičení a kotoulům, tak se snaží být co nejlepší. A pokud vyhrajete, na co ty peníze jako použijete? Určitě zase pojedeme na výlet. Super. Tak se těšíme. Jo.